Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a tentokrát tady nejsem s Nikčou, to je vidět asi na první pohled. Jsem tady s Kubou, po dlouhý době natáčíme video jenom spolu a to proto, že dneska se budeme bavit o svatbě. Dneska se teda budeme bavit o plánování svatby a to hlavně o takových těch prvních krocích, který my si myslíme, nebo jsme zjistili, že je potřeba dělat co nejdřív a to jako jenom z toho důvodu, abyste si rozmysleli, co vlastně chcete, anebo aby taky ty místa a ty lidi měli ještě volno. No a zároveň to bude takový trochu Q&A, protože já jsem se vás ptala na Instagramu, co by vás právě o tom našem plánování zajímalo, takže tady mám i spoustu otázek od vás. A začneme teda počtem hostů, protože to byla asi první věc, kterou jsme řešili. Já si myslím, že ještě ten den, co jsme se zasnoubili, tak jsme si potom večer sedli a psali jsme si seznam tak nějak toho, koho bychom chtěli pozvat. Takže otázka je, jestli chceme malou nebo velkou svatbu. Já bych řekl, že my máme něco mezi, nebo už se to asi možná řadí jako k větším svatbám, ale co jsem tak koukal, tak jsem viděl i daleko vyšší čísla, než máme my. A my, když jsme se bavili už ten první den, tak nám to vycházelo na nějakých 80 až 90 lidí. A myslím, že se ten počet nějak výrazně nezměnil. Hodně častá otázka taky byla, jak se nám daří proškrtávat počet hostů. My už jsme od začátku podle mě sestavovali ten seznam náš tak, aby my jsme nemuseli nikoho seškrtávat, vyškrtávat. A spíš to bylo o tom, aby jsme si nastavili a řekli si, koho právě ještě pozveme a koho už nepozveme. Jo, já si myslím, že vždycky, nebo tak, jak jsme nad tím přemýšleli my, tak je to, jakože je to náš den, chceme tam mít jenom ty nejbližší. A pokud třeba v rodině jsou nějaký lidi, Kuba je trochu nastydlej, tak tady bude trošku kuckat u toho. Pokud v té rodině jsou třeba lidi, se kterýma úplně jako nevycházíme, nebo který už třeba neznáme, tak ty už jsme nezvali. Ale pak samozřejmě jsou nějaký lidi, který třeba jako nevídáme tak často, ale chceme je tam mít, tak přesně to tak. Zase ty zase asi pozveme. A poslední otázka, tak nějak k tomu počtu hostů nebo seznamu hostů je, jestli máme vyvážený počet hostů. A to mi přišlo docela zajímavý, že možná to lidi vnímají tak, že by to tak asi mělo být. Že stejně lidi by mělo být pozvaný třeba z mojí rodiny, stejně z tvojí. Což teda u nás to dopadlo tak, že to tak skoro máme, že jsme napočítali z mý rodiny kolem podle mě 30, z tvý rodiny kolem 25. A pak jsme teda napočítali asi 40 kamarádů, protože máme docela hodně kamarádů a všichni jsou na takový stejný jako úrovni, že já jsem to říkala, že nemám prostě 5 třeba nejlepších kamarádek, mám jich rovnou 20, takže. Další takový bod, který je podle mě dobrý si rozmyslet, je koordinátorka, protože pokud byste se rozhodli, že budete chtít koordinátorku nebo koordinátora, asi to můžou být klidně i kluci, tak je podle mě dobrý to právě taky řešit jako jednu z těch prvních věcí, protože ta koordinátorka nebo koordinátor vám potom pomůžou se zařizováním všech těch ostatních věcí. Ale my jsme věděli, že si většinu toho chceme zařídit sami, nebo já jsem věděla, že mě to rozhodně bude bavit, takže jsem nechtěla vlastně tohleto přehazovat na nikoho jinýho. Ale co jsme se tak nějak shodli je, že si myslíme, že je super mít tam někoho v ten den té svatby, kdo vám pomůže to skoordinovat, aby to nemuseli dělat svědkové nebo právě členové rodiny. Takže na tenhle ten moment, na ten den, tam budeme mít koordinátorku. No a otázka, která se teda s tímhletím tak trochu pojí, je, jestli se Kuba zapojuje do plánování, anebo jestli je všechno na mě. Já si myslím, že to je tak jako napůl. Přece jenom je to náš společný den, takže mi to není samozřejmě jedno. Zároveň na Luce vidím, že jí toho hodně baví, takže nad tím tráví určitě víc času než já, ale vždycky všechno konzultujeme většinou spolu a
není to tak, že Lucka se mnou konzultuje svoje nápady a já to buď jenom odsouhlasím nebo hledám jiný kompromis, ale třeba i já přijdu s nějakýma návrhem. Jo, to určitě. Já mám pocit, že Kuba se fakt zapojuje možná jako nadstandardně, že většinou ty kluky to úplně moc nezajímá. Tak musím říct, že to jsem ráda, že se Kuba docela angažuje. A hlavně, že má jako jasný názor na věc, že třeba když jsme teďka řešili nějaké věci, jako třeba prstýnky nebo tak, že jakoby řekneš, jakou chceš barvu a zase třeba já u nějakých věcí to mám tak, že mi to je docela jedno, takže se jako přizpůsobím, což na to teda navazuje otázka, jestli se hádáme hodně, protože hodně z vás se teda ptalo, kolikrát už jsme se pohádali a jak moc se hádáme a jestli se stresujeme tím plánováním už teďka. Tak já musím říct, že vůbec, že jako asi pomáhá to, že já nemám nějakou vysněnou představu o té svatbě a že to tak nějak skládáme dohromady. A pro mě jsou tam důležitý jako nejtříst pár věcí, ale vlastně postavit to na nějakých věcech, které důležitý jsou, a ten zbytek je spíš o nějakém podle mě kompromisu a není důvod se kvůli tomu hádat nebo nějak stresovat. Jo, no. Zároveň teď je leden, bude únor a my to máme až v srpnu a to je hrozně času ještě, takže je úplně zbytečný se stresovat 3/4 roku dopředu. Jo. Když se budu stresovat, tak bude, pokud tam bude něco, co bychom tam fakt chtěli, nebo si to domluvíme. A týden, dva dny před svatbou se stane, že najednou že ten dodavatel nebo ten člověk najednou nebude moc, to onemocní, tak vlastně mě to bude ale spíš třeba mrzet. Nemyslím si, že bych se s tím já osobně stresoval. Jo, protože mně přijde, že ta svatba přece jenom je pro rodinu a kamarády. Tak kdo jiný než rodina a kamarádi už by měli pochopit to, pokud třeba něco nevyjde. A fakt bych nechtěla, abychom se tím stresovali. Že to mi přijde, že hodně lidí to má asi tak nějak zafixovaný, že plánování svatby nebo i ten samotný svatební den, takže je jako stres, což si myslím, že je fakt škoda. Souhlasím. A fakt doufám, že to tak mít nebudeme. Zatím je to fakt hezký, takže... Takhle, doufám, že tak mít nebudeme. Myslím si, že tak mít nebudeme, ale kdo ví. Jako... Jo, no, řekneme ještě si jsem, ještě jsem žádnou svatbu nikdy neměl, takže... takže další taková důležitá kategorie, na kterou je potřeba se zaměřit, je budget. A tam já musím říct, že my jsme vůbec nevěděli ze začátku. Do čeho jde? Kdyby to Kuba věděl, možná tak mě nepožádá. Že jako moje představa byla, že přece svatbu musí být úplně jednoduchý udělat za 100 000 a je to. A nakonec jsme zjistili, že možná jakoby tak nějak podobně se bude pohybovat pronájem, tak nějak podobně se bude pohybovat catering a spoustu dalších výdajů. Takže co my jsme udělali, je, že jsme si sedli a udělali jsme si tabulku v Excelu, kam jsme si napsali, co tak předpokládáme, že ty jednotlivé věci budou stát, aby jsme měli aspoň nějaký odhad, když se to jako nasčítá, že jo? Což se to, ono se to prostě nasčítá. Což vlastně výsledku, když jsme si sedli a dali jsme se do té tabulky, tak nám to dalo nějaký výsledný číslo. A zatím si myslím, že se toho i relativně nějakým způsobem držíme, nebo okolo toho čísla. Je jasný, že teď je to jako na začátku, ale zároveň už máme takový ty největší a nejdůležitější položky, tak už máme víceméně vyřešený. A teď se tam k tomu budou prostě přidávat nějaký menší, ale myslím si, že nebude se to jako lišit dvojnásobkem toho, co jsme si na začátku tak nějak spočítali, což... Jo, tak jako my víme, že ten budget na tu svatbu máme omezený. Hodně lidí nám říká, že můžeme spolíhat na to, že ty hosti nám potom dají darem peníze. Takže třeba, já nevím, teda tohle to ještě nevím, jestli ta, ty dodavatelé budou chtít zaplatit předem všechno, anebo no, až potom, že bychom to třeba zaplatili až potom, jako z těch peněz, to nevím. Ale to nám hodně lidí říkalo, že třeba jako 2/3 jim potom ty lidi zase vrátili, tak uvidíme. To záleží, jak máš druhou svatbu. Pokusíme se to nějak naznačit, že rozhodně nechceme žádný svatební dary a že když tak teda nám pomůže nějaký finanční příspěvek. Ale no, vaše otázka byla, kolik si myslíme, že to všechno bude stát. A já si myslím, že teďka jsme na nějakých tak 250 000, no co já si myslím, že by to tak jako mohlo stát. No. S tím, že ale už by to asi bylo jako se všem. Že prostě komplet 250. No. Že si myslím, že tak nějak to vyjde asi. No. Tak uvidíme potom. Budeme mluvit o tom, jak třeba to šlo, jestli to šlo podle našich očekávání nebo ne.
No, teď jo, já doufám, že manželství naplní tvoje očekávání. Další je datum a tam jako k tomu datu se pojí ještě další položky, ale my jsme začali tím, že jsme se tak nějak snažili si říct, kdy si představujeme, že by ta svatba měla být. Jestli máte představu o letní svatbě, zimní svatbě, jarní svatbě, podzimní svatbě. A tam to bylo asi tak, že Kuba říkal, že by se mu líbila svatba spíš na podzim nebo tak nějak srpen, září. Ne? No, to je léto. No, jo. ne, tak hlavně my jsme se zasnoubili na konci září a já nějak mám furt v hlavě to, že by svatba měla být správně do roka a do dne. To znamená, že by měla být nejpozději jako v ten následující, jako následující rok, ten den, kdy jsme se zasnoubili. A zároveň mně přijde hezký, když je svatba, že když můžou být lidi venku, vyjde relativně ještě hezký počasí, takže mi to přišlo ideální konec srpna nebo ještě září celý, že to bývá hezky, moc už neprší. Chtěli jsme, aby bylo teplo i večer, aby se dalo být právě venku a pak jsme teda to datum přizpůsobovali těm dalším položkám, což další na seznamu mám místo a otázka je, jak jsme vybírali místo. No, za mě to je docela složitý. Nebo složitý. Ono těch míst je spousta, ale aby se vám to místo líbilo vzhledově, nějakým způsobem tam chcete mít třeba zařízený ubytování, ať už přímo na tom místě, nebo okolo, takže myslet na to, aby tam ty hosti, pokud to třeba není přímo v místě, kde víte, že bydlí 80% vašich hostů, tak aby tam mohli ty lidi nějakým způsobem přespat. A potom jak moc vám to místo dovolí si tu svatbu udělat podle sebe. To je podle mě to nejdůležitější, na co jsme koukali my, nebo pro nás to nejdůležitější, protože my si to chceme udělat hodně podle sebe. My jsme hlavně přemýšleli, jestli to udělat v Praze nebo mimo Prahu. Což na začátku jsme si mysleli, že to uděláme v Praze, abychom právě nemuseli řešit ubytování, protože to je jakoby třeba taky docela nákladná položka. Ale nakonec, jak jsme objížděli ty místa, tak se nám hrozně zalíbila myšlenka toho mít svatbu přes celý víkend. Už tam přijet v pátek, všechno si připravit, přespat tam, bejt tam od rána, potom tam mít teda celý ten svatební den a ještě tam přespat a pak si s těma lidma ještě dát v neděli snídani, nějaký možná brunch spíš, ale vlastně si to užít takhle dohromady delší dobu. Což vlastně trochu i navazuje ještě na tu otázku, co byla předtím, co se týče stresu. Vlastně nechcem to všechno narvat i do toho jednoho dne kvůli tomuhle, že nám přijde právě, když tam už někdo přijede den předtím, pomůže nám s nějakýma věcma a už tam budeme druhý den od rána, tak odbouráme nějaký stres, že se něco nestíhá, protože to bude na nás, kdy my si vstaneme, naplánujeme si ten den a bude to prostě pohoda. Takže nakonec jsme se teda rozhodli pro místo za Prahou. A pak další takový faktor ještě bylo, že jsme hledali místo, kde by mohlo být všechno. Kde by mohl být vlastně obřad a kde by mohla být potom ta následná jako hostina, party a všechno. Protože nechceme ten den přejíždět, nechceme ztrácet čas tím, že budeme nějak přejíždět, což teda taky potom ovlivnilo i všechno ostatní a vlastně zúžilo i ten výběr, protože byly místa, které byly třeba hrozně hezký na obřad, ale už tam nebyl třeba potom ten prostor na to tam zůstat a mít tam to jídlo a tu party. Nebo naopak zase. A potom jsme teda řešili hlavně to, že Kuba si vysnil, že bude mít na svatbě výčep a ne všude nám dovolili mít vlastně vlastní pití a nebo mít tam vlastní výčepní za jejich barem. Pak k tomu místu jste se ještě hodně ptali na to, do jakého stylu a do jakých barech budeme tu svatbu ladit. Tak to si jako nemyslím, že je úplně důležitý si teda říct hnedka na začátku, ale dala jsem to sem, protože jste se na to hodně ptali a já jsem nad tím třeba od začátku hodně přemýšlela, protože je to něco, co mě baví. Kuba byl překvapený, že se svatba ladí do nějakých barev, že jo? Nebo... Ne, tak jako překvapený, tak když jsme teď byli třeba na svatbě Vív, tak tam měla daný nějakou škálu barev, do kterých bych chtěla, aby se oblíkali ty hosti. A ve výsledku, pak když jsem koukal na ty fotky z té svatby, tak to bylo jako moc pěkný, když není
každý pes jiná pes, když to takhle řeknu. Když někdo tam má růžovou, někdo má zelenou, někdo fialovou, někdo je černobílej. A takhle tam vlastně všichni vlastně ladili k sobě na té fotce, taky bylo hezký. A ono to možná i těm lidem potom usnadní ten výběr toho, co si mají vzít na sebe, když jim aspoň dáte třeba nějaký barvy. Takže my těch barev jsme vybrali víc. Já jsem si říkala, že pokud by to bylo teda něco, co by vás ještě víc zajímalo, tak o tom klidně můžu mluvit samostatně ještě. A co se týká nějakých těch dekorací, tak my jsme vybírali místo, který bude vypadat hezky samo o sobě, aby tam nebylo potřeba úplně spousta nějakých jako blbinek a dekorací, ale něco určitě třeba bych chtěla zkusit vyrobit nebo nějaké jako jednoduché věci, tak to pak vám když tak ještě dál ukážu. Pak tady mám jako důležitý bod oddávajícího a to je podle mě určitě něco, co je potřeba začít řešit taky hned, protože vám to taky pomůže s tím výběrem toho data. To jsem vlastně chtěla říct ještě, že i to místo se váže k tomu datu, protože na spoustě míst, kde jsme byli se podívat, nám třeba řekli, že na příští rok, a to jsme byli v říjnu, že na příští rok už mají třeba volný jenom jeden jediný termín, nebo že mají volnou už jenom ve čtvrtek a tak, takže i proto je důležitý to teda začít řešit co nejdřív. A to stejný oddávající, já vím, že spousta mých kamarádek, tak když tohle to řešila, takže měli třeba problém, že ten oddávající zrovna v sobotu neoddává, nebo se mu nechce vyjíždět třeba na to konkrétní místo, který oni si vybrali na svatbu a muselo se to řešit. A přesto nemusí jenom být ani tím oddávajícím, ale jsou třeba i přímo místa, kde pokud vás bude oddávat někdo jiný a ne přímo z matriky na tom místě, tak oni třeba mu to ani neumožní, protože mu nedají povolení. Jo. Což vlastně to nám taky někdo říkal. Jo, jo. Takže tam je hrozně faktorů, co se týká vůbec toho obřadu, abyste se vůbec mohli vzít. No my jsme měli neuvěřitelný štěstí, protože slečna, co nám pronajímá s manželem, to místo, kde budeme mít svatbu, tak nám rovnou doporučili i oddávající. A je to teda mladá paní farářka, my už jsme u ní byli na třech takových sezeních, protože budeme mít teda církevní obřad. I když ani jeden nejsme věřící, tak to není problém. Je to farářka církve Československé husitské. Oni to mají tak, že my jsme tam přišli, rovnou jsme jim to teda jakoby řekli, že nejsme věřící, jestli to není problém. Tak to problém nebyl a je to hrozně fajn, že teďka teda chodíme na ty sezení, kde dáváme dohromady ten obřad, aby to bylo celý o nás. A já mám pocit, že je to trošičku taková párová terapie, že si tam povídáme o tom vztahu a o těch důležitých hodnotách. No, to nezdělo, jako nepotřebujeme jo, ale vlastně to je fajn, jako si jít sednout a povídat si o nás ještě s někým jiným, kdo na to má třeba nějaký pohled. A je to vlastně hrozně příjemný. Tak super. Myslím si, že to bude fakt hezký. A poslední bod, který jsem si tady napsala, co si myslím, že je jako důležitý řešit na začátku, tak jsou ještě fotky a video. Protože stejně tak jako všichni ostatní, tak i ty fotografové a videomakři, tak mají jenom omezený prostor času a může se stát, že potom třeba, když byste si vybrali nějakého konkrétního fotografa, takže v tom termínu, kdy budete mít tu svatbu, už nebude mít čas. Takže to je určitě taky dobrý řešit na začátku a tak nějak se domluvit i třeba, jestli ty fotky a video jsou něco, co je pro vás důležitý, což pro mě určitě je důležitý to mít dokumentovaný. A spousta lidí říká, že pak mnohem radši třeba koukají ještě i na to video, než na ty fotky, že tam jsou jako zachycený ty emoce. Takže my bychom určitě chtěli oboj. Viď? Ano. Ne, třeba kdybych měl říct, jako za mě fotky prostě musí být pěkný, aby jsme se nás shodli na tom stylu, kterým to chceme mít. My vyfocený celou naší svatbu a třeba video je něco, s čím přišla Lucka. Já osobně bych to třeba úplně nepotřeboval, ale věřím, že přesně ty důvody, co je tady řekla Lucka, že jsou tam třeba být zachyceny nějaký emoce a pak se člověk může spíš kouknout na, já nevím, jak bude dlouhý to video, ale řekněme třeba 3-4 minutový video, než se třeba projít všechny fotky.
A vlastně takhle to má v jednom balíčku jako najednou. A pak tady už mám jenom další věci, které teda my budeme zařizovat teďka nějak postupně, jako jsou šaty, prstýnky, oznámení a web, catering, jídlo, pití, sladký, hudba, dekorace, kytky, líčení, účes a pak nějaký třeba to jako... To potřebuji hodně vyřešit. Hlavně to líčení. Líčení a účes. A pak ještě dát si dohromady nějaký program, jako jestli budeme chtít něco vymýšlet. Vím, že se dělají nějaký hry, dělají se nějaký tradice. My asi to budeme mít v tomhletom, si teď myslím, takový dost minimalistický, ale ještě si to budeme dál všechno zjišťovat. A tak. No a úplně poslední otázka, kterou jsem si napsala, která mě zaujala, myslím si, že je hezký ji zmínit, tak je, jak se díváte na spolupráce se značkami v rámci osobních událostí, jako je svatba. Šli byste do nějaké a co by případně bylo už za vaší hranicí? Mně žádný spolupráce na svatbu a nabídky nechodějí. Ach jo. takže já to mám vyřešený. Já to mám vyřešený. A vlastně... Zatím vím od Lucky, že to, co jí přišlo, tak některé věci byly hodně obecné a jsou to věci, kterými si třeba spíš zařídíme sami, než aby jsme se kvůli tomu nebo Lucka nějak spojovali s někým. Ale ve výsledku asi, kdyby přišlo, já nevím, plácnu, mám nějaký oblek, s kterým jsem spokojený od nějaký značky a kdyby přišla nabídka, tak asi tím, že s ním mám zkušenost, tak si řeknu, proč ne. Ale to je vlastně ta hranice, která mi to mě osobně stanovuje. Pokud je to něco, s čím my jsme spokojení, známe to, tak proč do toho nějakým způsobem nejít a nezakomponovat to, že se vlastně oni chtějí i takhle v tom rámci podílet na tom našem dni. Ale dělat spolupráci jenom proto, aby jsme za to, já nevím, měli oblek nebo šaty a bylo by to úplně něco, s čím nejsme nějakým způsobem spojení, tak za mě úplně jo, blbost. No já jsem totiž slyšela, nebo tato otázka... No to nevadí. Řekl si tak nějak to, co já si myslím, protože tato otázka i tam vlastně ta slečna psala, že jí napadla v souvislosti s podcastem, který natáčela Terka s Kovim, kde o tom mluvili, že nějaký pár udělal svatbu ve finále jenom, aby na tom vydělali peníze, jo. Že jakoby udělali svatbu, teď rozeslali těm firmám, že budou mít svatbu a co všechno jim dají a co všechno budou mít jako placenou spolupráci. Já teda těch spoluprácí jsem dostala spoustu, jako těch nabídek na spolupráci. S Kubou, s Kubou jsem to neřešila ani tolik, protože většina z toho teda nebyla něco, co bychom zvažovali. Ale protože já jsem se tomu teďka i někde jako vy trošičku smála, že už jakoby vidím ten svůj svatební den. Představte si, že bych si domluvila třeba 10 spoluprácí a teď ráno, 7 ráno, vy zážitka, tak rychle, spolupráce, instastories, příspěvek, šaty, tohle, tamhle, toto bych jako fakt nechtěla, to je úplně to poslední, čím bych se chtěla na té svatbě zatěžovat a nebo jako z toho vůbec dělat nějaký jakoby takovouhle marketingovou událost. Ale myslím si, že i u těchto těch osobních událostí my to máme tak jako s každou jinou spoluprácí, že prostě zvažujeme přesně to, co říkal Kuba. Jestli to je něco, co nám vyhovuje, co už známe, co chceme podpořit, tak pak v tom jako asi nevidím problém, kdyby třeba nám něco takového zajímavého přišlo. Ale jenom zároveň neznamená, že jenom když to přijde, tak to automaticky bychom vzali nebo za mě. Ale stejně... si na to sedneme, jestli nám to jako dává vůbec smysl tam zakomponovat. A dokonce mě teď teda zarazilo, to jsem ani neříkala, že někdo obesílá ty značky. No jasně. A není to třeba jenom jako máme rádi jako vaše věci, byli bychom rádi, ale že si za to ještě jako nechají zaplatit. Mě by to třeba vůbec jako ve výsledku nenapadlo. Jakoby na jednu stranu to zase není úplně jakoby divný z toho marketingového hlediska, protože ta svatba bude pravděpodobně sledovaná. Jakoby všechno, co já jsem zatím přidala za obsah o svatbě, tak to mělo nejvíc lajků, co kdy měli moje příspěvky, vidí to, co nejvíc lidí, třeba když no bych... A teď tě tam ty lidi like nedají. No, takže jakoby takhle, no. Tak to je pro dnešek asi všechno. My jsme chtěli zmínit hlavně takové ty věci, které si myslíme, že pokud někdo plánujete svatbu, tak by bylo nejlepší s nima začít. No a dál potom budeme asi zase sdílet ten další proces, pokud je ještě něco, co by vás zajímalo, nebo máte nějaký konkrétní nápady třeba, co bychom mohli s váma ohledně toho svatebního plánování sdílet, tak nám určitě dejte vědět dolů do komentářů. No a... uvidíme se s Kubou. Nevím, kdy se uvidíte, ale my se uvidíme.
Příští týden u dalšího videa. Tak jo. Ahoj. Ahoj, mějte se hezky.